Dámy a páni, zdravím vás u dnešného videjka a pokračujeme na nepředvídané následky. Dúfam, že to bude tam, kde sme pokračovali. Dúfam, že to nebude niekde inde. Ja dúfam. Ale ja si myslím, že áno. Jo. Takže pokračujeme. No, takže... Joj. Som posral. To som... Tak teraz umrem. Tak nič. Cipnem. No, dobre, nevadí. Vietame. No, kurvi. Pra, spad. A ďalšia? Lietaj. Ďalšia. Ty svinia. Pardon, padlo mi to do Windowsu. Práve som to nechcel, aby mi to padlo do Windowsu. A poď, rozbí sa. Dobre, tuto mám... Energie 35. Dobre. To sme vypadali na cucal, ty vole. Dám si trošku oného zvuku. To bol dobrý sek, vole. Asi? Chemikálie. Pardon, len môj pes ma tu... Chce... Chce byť na mne, tak... Dúfam, že sa mi bude dobre hrať. Počkajte, posunul mi. Pardon? Chcem ísť hore. Tak. Ja som debil. Ej.
Já jsem cvok, ne debil. Ty vole, tu už já ne... Energie 75%. Energie 90%. To jsou výbušné? Potřebujeme výbušné. No tak pojď. Tak. Dobré, takže ideme ďalej. Ináč videl som tie... Ďakujem za nové odbery ináč. Som rád, že sa vám moje, že sa vám tieto videjka ľúbia. Ja dúfam... wow, ty vole. Ja dúfam, že viac sa vám videjka budú ľúbiť. A že... Budeme sa... Budem sa snažiť vám dávať viacej tých videjka. Sice bez ono, bez editu, ale tak aspoň nejaké videjka budú vám vychádzať každý týždeň. Dneska vyjdú dve videjka, zajtra vyjdú 4. Aspoň si tak myslím. Tak ty ne, ty ne, kamu. Ja sa budem sa snažiť čo najskôr vydávať. No tak to som posral. Ty kráso. No. Jaj, to bola bomba? Tak to som si nevedal. Aha, to sú bomby. No, to už je no. Takže budem vydávať viac tých videjka, možno tento týždeň vydám 4 videjka, na ďalší týždeň vydám 5 videjok, ale uvidím podľa toho, jak sa budem podľa toho snažiť, budem sa snažiť, aby to bolo viackrát. Tak, teraz sme v tomto, tento si... To je pako. No, tak mi to vybuchní. Tak, teraz ideme sem. Ja dúfam, že ma je dobre počuť, lebo ja som sa snažil to... ten zvuk tak upraviť, aby fungoval. Toto som sa dostal. To neviem, že som sa sem vedel za to. Energie 60%. To neviem, kde som sa dostal, ale dobre. Každopádne tie videjka budú vychádzať tak, jak som povedal. No a dúfam, že sa vám tie videjka budú ľúbiť a že zanecháte lajky, odbery, komenty. Kto je tam? No tak už ho... zvákol. Ah, Gordon! Ne, jsem takhle. Všichni míří na povrch, ale jsou to blázni. Když zůstaneme tady, tak někdo určitě přijde a zachrání nás. Správně? Za prvé, myslím si, že už nikdo nepřijde, protože už některá... Polovica tých vašich ľudí je mŕtva. A... Polovica vašich ľudí je mŕtva a myslím si, že už nikto nepríde. Toto ešte tu poriešim. Poriešim, lebo... Ty svina!
ještě tuto. Hej, jeden z těch mrňových šmejdů skočil kámošovi na hlavu. Musíme ho sundat dřív než. Hej, dobré zprávy. Pomoc. Hej, počkat, co to sakra? Díky. Tepako. Máte to u mě. Ukažte, otevřu to. Já mám vzadu nějaké zásoby. Jestli chcete, běžte se podívat, vemte, co unesete. Máš tu brokovnicu. Máš tu brokovnicu, podle mě. Jako brokovnice je bombová. Dobře, budu vás krýt. No tak pojď se mnou. Tohle je můj růžek a já u něj zůstanu. Fakt? Počkej, já se... Já se pozrím... Neboj. Energie 60. Procent. Já se pozrím, že či tu něco je, ale tak asi... Nič. Že bychom se blížili? Jo, blížíme. Ale... Chceš přidat? No? Chtěl by som. Pardon, ale chcem to komentovat, lebo... To mi nějak nepomohlo. Aha. No, každopádně... Ideme to teraz vyskúšať. Aha. Myslel, že som vypol triku. Na kde si ty, Magore? Bez starostí, kraju vás. Tak pone. To je Magor. To co sa mi ľúbíš. Poing. Poing. Myslíte si to, co já? Jo. Počkejte, unu cesty. Myslíš to, že jsi debil? To víme dávno. No toto bude trošku problematické. Au. Jo, dobrá, jo. Víte co, vy se chcete podívat do šatky. Já zůstávám tady. O? Poslete. Nemyslím... Já se trošku tuto bojím. Prebijem. Protože... Tak dobrá, pojďme ty šmejdy rozstřílet. Pojďte si pro mě. Čo? Proč si mám jít pre těba, ty vole, ty si čo? Uchyl? Hej, tak pojďte, doktore. Však jdem, čo? Pičuju, co máš za problém? Jděte napřed. Zavěte. Tak asi bude muset, ne? Jestli se pak nebudete moc vrátit, tak to ani neskoušejte. Ani to nechcem. Point. Point. Typid. Ty vole. Pardon. Munice vyčerpána. Já tu, no, nevím to. S váma se úplně změnil zažitý stereotyp. Fakt? Jaký mudrý. Schutí do toho. Jo jo. Takže, počkej, dá se mi tam dostat?
Nadlábnem sa. Pardon. Je ty čtu? No tak pojď. Energie 30%. Takže... Hovorím, videjka budu vycházet podle toho, jak se mi bude chceť. Jsem rád, že to zvládl i někdo další. Vy první. No řekl jasné. Kdo jiný? Běžte první. Čo tu máme za one, za vecičky? Aha. Teď jste rád za tu mou starou pistoli, že jo? Ne, nejsem rád. A sakra, to není dobrý. Mám tě! Mňam, mňam. Chutilo? 40%. Aj, jej, jej. Au. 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 Vezměte si ji, teď není řada na mě. Don't worry, he's human. Pokoušíte se utéct, já půjdu s vámi. Nejsem si jist, zda bychom měli jít na povrch. Co když svět zjistí, co jsme Tepako. To dělali? Jak je libo, Clifford? Kde jsou ty ony, ty čupka, ty... kriplici? Proč to pořád jenom postáváme? Dál už s vámi nepůjdu, dobře. Počkám tu a pomůžu těm, co tu projdou. Jo, možná budeme mít větší šanci, když se spojíme. Připraven, doktore. Omlouvám se. Nožek. A je jeden poslední... čurák. Energie 40%. Hej, neslyšel jste něco? Jo. Raději si počkám na větší záchranný tým. Pardon, doktore. Nechci vás následovat na smrt. Bože, čo sa bojíš ty? Triple. Počkej, tuto sa dá dostať ďalej, ale... Musím zísť... Á, tuto. Nevím, jestli mi pojistka pokryje i tohle. Pokryje, neboj sa. Keď mne to pokryje všetko, tak aj tebe... Počkaj, někdo nám... Ne, ne, chyba. Zrovna jsem zaslechl zabezpečené vysílání. Armáda dorazila. Přišli na... Armáda dorazila, nevím, či to... Či to je právě preto, že to je dobré, alebo zlé. Podle mě by to bylo malo být zlé. Lebo akože keď armáda dorazila. Viackrát budem asi v iných častiach umierať. Musel som už. No, každopádně, myslím si, že jsem se dostal úplně ďalej. Ty vole, ty smrde.
Toto jsem nechcel. No, dobré, sedeme na tom. No. No. Mrtvý? Je mrtvý. No, no jako dlouho. Co pořád děláte tady dole? Dostaňte nás nahoru. Jak vás mám dostat nahoru? Toto bude bolet. Takže... Malo života. Pomoc! Pomoc! Otravujte slušných ľudí. Nevadí vám to? Energie 25%. Myslím si, že otravujete slušných ľudí. Já myslela jsem, že tady jsem v bezpečí. Jsme vůbec nebezpečí, že budeme v bezpečí. Ne. Ani nikdy nebudete. Povedz mi si to rovno. Rovno. No, tam to budem... Musím tak to vyriešiť. Vyriešené. No. A tuto by mal byť ten... Ak sa nemýlim. Tu, alebo... Ne tu. Tuto nie. Tak kde to sakra je, ty vole? No ale dobre, ale ja toto potrebujem ten oný. Kde to je? Ten oný. Je... Není. Ty vole. Jo, tu je to. Já jsem iba slepý. Počkej, to čo mi teraz to... Tak, teraz vyliezť naspäť. Dúfam, že to tam trafím. Jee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 
Super, sa mi to muselo zlamiť, že? Jo, dobre, toto som potreboval. Takže ideme ďalej. Teraz sa... Dobre, máme aj energiu. Je na to 39%? Dobre. Ja som vedel, že si tam, neboj sa, ja som ťa videl. Aj teba vidím. Aj teba vidím. Neboj. Ja vás vidím. Zombici. Ale pre ní mám tu... Freemane, u všech svatých, lekl jsem se vás. Tak sama nemáš blatý. Musíme zamířit na povrch. Ale vy to přece nebudu. Přicházejí další. Vynikající. Těhle podpor mi naskakuje útíků. Zemi! Každopádne, chcem svoci. Tuhle šachtu nikdy nepřeskočím. Z tělocviku jsem měl vždycky pětku. To bylo jasné. Raději zůstanu s ním. OK. Už se dále neudržím. Tak padni. Ty vole, teraz som sa malem posral. Tak, toto by sme to mohli ukončiť, lebo už je veľa hodín. Dobre, ak sa vám videjko ľúbilo, zanechajte lajky, odbery, komenty a ja sa tu s vama lúčim a uvidíme sa u... Máme tu spoločnosť. Takže čus.